Popularita Minecraftu v posledních týdnech strašně narostla. Ať už na YouTube nebo ve vyhledáváních, Minecraft přebyl i Fortnite. A my se dneska podíváme na to proč. Ještě než video začne, tak bych chtěl poprosit o odběr, pokud se ti bude video líbit, protože podle statistik pravděpodobně 90 a víc procent lidí, kteří tohleto video koukají, tak prostě ten odběr nemají, takže budu moc rád. V posledních pár týdnech jsme si mohli všimnout, že Minecraft se z ničeho nic znova objevil na internetu a zájem o něj strašně vzrostl. Když tak podíváme, tak herní trendy na YouTube jsou z velké části tvořený právě Minecraftem. Proč je teda Minecraft najednou tak populární? Za první to byl update 1.14. Update 1.14 Village and Pillage byl asi jeden z největších updateů, který tahle hra dostala. Bylo přidáno obrovské množství nových bloků, mobů, slebů, raidy a tak dále. Pro mě to asi nejlepší z updateu, který byl do této hry kdy přidaný. A je to určitě jeden z důvodů, proč je Minecraft znovu populární. Za druhý tým máme 10. narození na Minecraftu, který byly 17. května tohohle roku. A tak si lidi chtěli zavzpomínat na staré dobré časy, kdy prostě hráli ten Minecraft. A upřímně tohle to byl zrovna můj případ, ještě když jsem se vrátil k 1.2.5 verzi a k Tekitu. Za třetí tým máme mýmy. Určitě si všichni pamatujete ty cursed Minecraft images, kdy prostě v jednu chvíli byly úplně všude na internetu a pro mě to tak nějak připomnělo lidem, že vlastně Minecraft ještě existuje a tak si ho hodně lidí určitě potom chtělo zahrát. A ten čtvrtý důvod, který není úplně tak nějak novinka, kvůli čemu by byl ten Minecraft populární teďko, no ale k čemu je tak nějak populární celkově, je to, že Minecraft je v podstatě pro každýho. Je to prostě nekonečné množství resource packů, modů, serverů, miniher, světů, staveb. A prostě si myslím, že každý by se Minecraftu dokázal najít něco svýho. A to teď napomínám, že ten největší důvod, proč Minecraft je, nebychom teda tečko, ale jakoby celkově strašně populární. Tohle to bylo tak nějak 4 důvody, proč by Minecraft asi mohl znova narůstat na popularitě. A jestli máte ještě nějaký další nápady, můžete si určitě s nimi pochlubit v komentářích. A tohle to bylo pro dnešní video všechno. Jak už jsem říkal na začátku, tak dej odběr, pokud se ti video líbilo a samozřejmě i ten like můžeš dát. A já se s vámi pro dnešek loučím a zatím čus. Welcome to the underground.